Odhoďte, budeme si dávat ruce. Ano, Helena Dostálová, dobrý den. To máte pravý ty vlasy. Já jsem Lucka, ahoj. Podáš mi ručičku nebo ještě ne? Ještě ne. Tady je to krásné. Ale vy jste krásná, vy si mě nepamatujete. Žena. Já vás samozřejmě znám, ale nevím, jestli si vás, my jsme spolu hráli za Bohemku. Jenom. Vy jste byl back a já jsem byl v bráně. Vy nejste kuřačka, že? Ne, ale můžu jako markírovat. Počíte protože... nám pak cigarety? Včera zase půl pátý ráno jsem jel v automobilu a na stanici autobusu jsem viděl něco, co jsem nikdy neviděl. Stála tam ženská nehybná a měla naplno otevřenou pusu. A ona zívala, ale jako samozřejmě nějaké auto, že projíždí, kolem to jí bylo jedno, tak si nedala si ruku před pusu a to vám bylo něco tak příšerného. Jenom ten okamžik, co jsem kolem ní projel a ona se ani nehnula, zírala na plnou otevřenou pusu. Ale vy nemůžete s metrem, že ne? Ale na posledy, co jsem jedla, tak mě jedna paní tak nakopla do uhleně a řekla, to máš za to, že ty dobu už to jsem slyšel od doktora Laudy. Paní mě nakopla, no. Ale já... A řekla, to máš za to. To máš za to. A já vystoupila, neřekla mi to. To je pravda. Ne. No a tady je ten pesten, výborně. Takhle z koulku jsem ještě neviděl. Ne, vážně. Konečně, jedem, to je ono. Konec, děkuji na sebe. Pojďte. Jo. Tak ještě kluka. Je to krásný. Teď to jsem mladý, naučíš ve stáži, když najdeš. Teď ten kombovsk. Ale takhle mladý se to ještě nemůžou učit. A mám to nechat ty puse, nebo to mám držet ruce? Držet. Pojďte za náma taky, prosím. Ona si ukáže fotí. Tak jako pořád hledáme. Počkejte, počkejte. A jsme přišli. Dáma se vám ozve. Tak jak tam střílili perly. Tenhle je krásný, jinovej. Děkuji. Ty spadlý na mým kamerový, ale. Já přes ty prsa nevidím na zeps. Já nechci pomoct. Čekej. Dobrý. No tak jste ty správně, tyjo. To zjištění? Jsem strašně ráda, že jsem si tyhle boty koupila. Au. Mě propíchla krk karpáčem. Je. Tak, pro. To nemusí dělat furt, co přece. Já jsem pořád někde. Já jediné, co mi stíhám, je klid a nějaký odpočinek. To na to. A to mám už asi čas. A ty nohy mi dej přes sebe. Můžu jít teda? Kdo tohle vymyslel? Mám.